Ne, dobrý, abych šla. Ale oni ještě nebudou malovat teďky, jo? Taky pomalovaná. Zavři oči! Zavři oči! A už může. Korunku. Ještě chvilku, ještě si murbu. Hej Kubo, to byl tvůj nápad, jak začíní do prča. Online. Ježišmarja, jedeš. Tady vrapil moc. Co to těšil z toho robu, začni, udej tempo. Hople, to jde od spoda. Díky to slípali. Hej, co tyčko? Musíme... Myslíš, že nám je teklo nebo co? Musí zbraň! To ne! To ne! Počkej, to dáme. Nemyslíte. To ne. On má se nechá, blbci si. Účastní se. Ty vole, ono má vrstev, tyjo. Co to je? Připravená! Já jsem připravená! To nebude soutěž, ty vole, na panty. No si vyhraň, nech si to! Ne, to si dolů. Jo, dívej, nám sukňu. To nebylo správně. Ne. Vyměníme sukňu za laťák. To by nefungovalo. To by nefungovalo. To by nefungovalo. Co to je, kde je Tara Vlášková? Nejsi žádná Tara Vlášková. To jsme říkali. Taky nebrzdná. To máš říct hezký prádlo. Vola! Zatáhněte ty kříka! To je dost dlouhé ta sukňa, to mohla být klidně na ostro, hele. Tak, dobrý. A to vůbec nevadí. To je specifická hlediska. Vy máte taky tenky. A co bychom asi měli mít? Ček, jsme ještě neskončili. Na pomáhal konec. Ještě jak se mi ta kukuři zastaví, čeče. Ale pevně visí. Nemusíš táhlat. Pojďte se to vyfotit, pojďte. Počkej, ale jak si dáš kouskem dopředu. Klidně pojď. Zvedni toulec. Martí, koukni! Oni všetci nemají narozeniny. Není to tričko? Jde mi doprava, to bude kluk. Sám se bojí děti. Tak dejte tričko. Malovat. Jako máš sice ty narozeniny, ale na tobě. Tak dejte triko. Ukážeme náměr, ne? Počkej. Ukážeme náměr. Ne, to je potom. Ne, náměr nejdříve, živý náměr. Tome. Náměr, ukaž ten náměr. Jak budeme malovat? Není to Dostal úplně tam na tom. A pomáhají. taky fotku s něma. Jo? Počkej. Já to taky s něho tankovat. Ale upírec, vypadá jak z Maidenu, vole. To vždycky můj sen. To je srdcovka prostě. Toto dostaneš jako hlavní dárek. Ale na tričko. Co? Hele. Na tričko? Chceš? Ne. Nebo na takhle. Takhle? Na tričko. Na tričko. Mám Vlaďka mu to jednoznačně zakázala. Radši na tričko. Tak dobře. Nemůžu jít do toho. No to půjď. Ale já myslím, že to stejně mohla. Jsme třeba na zornice jsme dva. Kluci si jako vybrali ty zelené body. Černé.
Bylo to velká rvačka. Tak teda na tričko, ale půjdeš jenom v pondělí do práce. Jo, ale ta podpora tam vadí. Jak chceš kreslit na tričku jenom? Tak, barvy, štětce, vodu. To máte čiču. Čiču nechci. Číču si nechej, neukazuj na Číču, hele. Na Číče se malovat nebude. Číču jsem Kde je viděl. ta voda? Můj jacťák. Jak si štěte? Přitulivé se na nevidíme. Barvy. Počkej, některé baby mají klínač na břicho. Počkej, oblečení. Nechcete dát Motorovi nějakou židle? To je ten motiv, to je plastová. A jenom všichni po zelené, prevíti. Otevři nohy, bo. Tak, Denny začal. Já bych to střípl. Zelenou. Ne, on to šel. Vole, tak daleko od sebe. Tak kurňa, kde to? Tak ať si to sundá, to mám vědět. Ty vole, chlupy na Zelená, kde je zelená? To prčí, ale každý na to už mám zelenou, neblbní. Počkej, půjdem potom obočí. Máte všichni štěte? Ty furt to... A puste hudbu. Kdy to Troška se bojí, ty vole. Majda, jo. Ty vole, ty máš širokou hry. Tak vole, jedu obočí, ne? Jo. Začali očima, že? A jak se perou, že? Já jsem si ale na to má někde jinde, ale. tady dole. Hej, psa, boha, máš rozmazané obočí. To dáš do drážky, vole. Marti vlnce, ať to mají složitější. Já mi řekl, že se nemám hýbat. Aha. Ty vole, kdo jí zašpinil, tak to... Kde je ten obrázek? Ivo, ty nemáš? Ta červená až pod obočí, ne? ale ten tlačka. No neboj, najdi si tam místečko. Bílá, bílá je. to je nejvíc. Kdo to dělá to černou, tam má být červená. Tady obočí, Jura dělá červenou, já jedu dobré, obočí. tak jo. Já jsem teda na tu. Ty zuby Na co, na tu hubu, na bradu. Jsi zvědavá na bradu, že? zubama. Tak já někde Počkejte chlapi, jeli jste to na čisto nebo to jako jede úplně z voleje? Úplně z voleje. Poprvé v životě to dělají, bych Ne, řekla. to bych kecal. Tak Kuba to trénoval na vlajce, ona pak sundá triko. Na židli. Naživo. Na židli to trénoval. To je pěkné. Ale jsou uzdroje furt ty sami, dívej se, Ivo čeká ve frontě a nemůže. Na bordel. Padu, až se to dokreslím v klidu potom, víš. Pusťte Ivoše. Upír má ty záda. Přesně tak. Ty máš blízko odkaná. Tričku půjdeš v pondělí do práce. Potvoro. Perte se. Ježíš, hele, každý borec musí mít bratku. Taky, sorry. Marti. Svěž, vole. Bratku, Počkejte, tak bratku. to první do barvíme. Kdo udělá první bratku? Kdo udělá první bratku? Dělejte, už jenom 3 minuty. Ale ty ten tě ještě Já udělám ještě obrý. Já myslím, že by měl být delší ten jazyk, ne? Sebe si pomaluju. Viděl jsi někdy logo Rolling Stones, vole? Ty mají jazyk až možná pocet. A nebo po... Hejbej se, tak kurňa, maluj si zuby, když tak. Jako to ještě špastující. Plnou hubu dostaneš. Hej, tolik zubů, vysíl tam na zubech ten obrázek. Počkej se, až budeš mít ty 4. Budeš mít menší. Se vybrali takový obrázek. To mi líbilo. Tam vypadal mě. Bacha, plátno odchází to, a tak kde jsme? Ale ta zelená tam je nejhezčí, že? Já už budu malovat 40. Co? Jasné. Ale upíre, od tebe chci airbrush na nádrž, vole. Jo. Je, to se spolehne. A viděli to nějaký jedno. A dej mu to, ty vole. Na to, že každý nakreslil jiný kousek, tak dobré. Já se nevidím. Tak si tam dej další. Ale Ivašovi to jde. To je tupou. Vlastní fantazí. Se podepíšem. Pojď sem.
taky to kosoštverec, ne? Ne. Jo? A tam ta červená jde dookola úplně, takhle. Pak z toho jdou ty žilky, vole. Jo, Jirko, udělej to. Potom. Jo, není, podrž, Juliš. Jdeš? Ty jsi ho neoplách, vole. Ty jsi ho vůbec neoplách. Krásné. Akorát to Ale nepoznám. Jirko začalo líbit, že? Martina, tam máš náhradní Už někdo baterku. pokreslil ruku. No. V tom obalu máš náhradní baterku. Jirko, je za tebou kotě, jo, bacha. A to koště. Člověk se naběhá. A dejte tam 20 nebo 40. Tady jsme? Má? Jo. Tak na tom obrázku? To máš tričko na Bermín. Ale jo. A půjdete do kina Mír. Co? Je to za 20 korun. Pro čipsy. Chcete to mají dál? Jízdu nahoru. Jo. Jsi rád, že to mají na sebe. Normálně, acetonka, tak co dneska koupíš, ty vole? Pojedu na dovolenou ve středu. Máš dobré. Baterek. Tam udějte českou vlajku. Českou vlajku, kdo má? Vlajku, počkej, já mám modrou.